Ty vole, ještě jsi měl dodat? Ne, já nejsem Saša. Aha, jasně. Já děkuju, že mě za něj považujete. Padáš. To ne, ale že za těch pojmů, co tady stojíš, jsem slyšel tak 50krát ty vole. 50krát. Ještě ani neumíš počítat, ty vole. Píš. Posvěť mi na Kevina, Honzo. Ne, rozšíření. Do očí mu mám. No, jasně, KGB. Teďka nám řekni všechno. Takovej blesk. A já si, vy si myslíte, že takový blesk? No Honzo, ty tady nic nepředvádí, jsi taky ožralý. Já. On zapil jablíčko. Honza měří 190 cm, jako to je krize. A co je za tom za krizi? Není špatného, No za chvíli bude vyšší než já. Co Je normální? na tom něco špatný. Tak aspoň si to ale užívá, aspoň je to prdel. Pak To třeba jo, udělají, je že to. se na to podívej. Pak třeba udělají, že se bude vyčítat, ale pak se ráno probere a bude Svik mu do obličeje. Víš, a- kocovinu. Ani mu do možná obličeje. neudělám, co bych si vyčítal. To mi věř. Vejš Svik, takhle to na ně nesvítí. No, možná jednou, dvakrát, třikrát. Ježíš, další opilec. Ale ty na mě svítíš a ona mě... Ona mě... Kdyby s tebou je fakt sranda, to by jeden nevěřil. Ale už si já se s tou prdnout, já jsem v depresi. Aha. Měříš ty vole. Ty jsi depeše, nebo co jsi? Depresi, ty. Vypadáš na to. Ty víš, já budu nadávat vlastním jménem asi. Vlastní jménem. Ježišmarja, co je to tady za Ty kousek máš Tereza, jako jo. Ty jsi Fakt Tereza. ty jsi úplně Míša, ty Míša je... Úplně na trochu. On je úplně nadranej, jako. To nepochopení měl 2 skleničky. Co dvě? Já měl asi tři bechery. Ale A měl jsem asi... Já fakt nevím. A ty Měl nejseš... si 2 fernety. 2 fernety. Ale tady někdo umí počítat zase... A neměl si 3 becherovky. Tak až budu dát toho 3. ferneta, jo. Kevine! A tak já Ale jsem ho Fauste, zažil na nepočítej to školní za mě. výletě, že jo, tam